Dobré ráno, posaďte se. Tak kdo pak nám dneska chybí? Mejta, já jsem tady. Aha, takže jsme všichni? Vaněk. Vaněk, to už je tenhle týden jsme po čtvrté. Antika. Tak to asi jako ne. No jak jako ne? Ti před maturitou nemáme už čas, to už musíte umět. Paní učitelko, prosím. No a co byste jako chtěli dělat? Vy z češtiny maturujete všichni. Co kdybychom nematurovali vůbec? Nejlepší by bylo, kdybychom dostali vysvědčení hned. A kde domů? No a rovnou to můžeme jít zapít. Paní učitelka to určitě nějak vymyslí, že jo? Prosím. No, jeden nápad bych měla. Počkejte, hned budu spát. Co si myslíte, že udělá? Myslíte, že se jí to povede? Hodit nás až za maturitu? Jakože bychom ji vůbec nedělali? Já vám to říkám pořád, že to je čarodějnice. Ty vole. Tak kam to bude? Všechno je lepší než tenhle ústav. Třeba na předávání maturitního vysvědčení. Tak fajn, takže takhle, nebo takhle. A sakra. Já to udělala obráceně. Omlouvám se, jsem přišel pozdě. Tak já asi půjdu. Já ho odnaučím chodit pozdě. Počkej, Filipe. Filipe, mám pro tebe trest za všechny ty pozdní příchody. A kde jsou všichni? No, to je právě ten úkol. Musíš je přivést zpátky. Dnes nastal den, kdy okusíme moudrost velkých filozofů, jak pravil Aristoteles, Platón, a nebo dokonce sám Sokrates. Sokrates? Ten Sokrates? Co to tu smrdí? Vše se tu pohybuje. Pohyb? Ale pohyb? Ten přeci neexistuje. Co? Vše je neměnné, všechno jenom iluze, pohyb není, vše je stále. Jaký hňup si dovolil tvrdit, že pohyb neexistuje? Vzbudila hněv velké bohyně fyziky. Pohyb je jenom iluze. Já ti dám, že pohyb je jenom iluze. Pohyb je... Nehádejte se, pojďme se radši podívat na Asterix a Obelixe. Filipe! Kamarádi, jste to vy? Já ti dám pohyb. Já ti dám iluzi. Hostinská pivo. Takhle už to dál nejde. Propadáme ze všech středověkých zkoušek. Už mám dost těch zpropadených myšlenkových map. A všech zkoušení a testů. Musíme proti těm tyranům zasáhnout. To jim nesmí projít. Šikanovali nás dost. A ještě za to berou peníze. Někdo s tím musí něco udělat. To se nám to žije. Cizinče, co vám naleju? Pivo. 4 roky čekáme na to, až se jich zbavíme. 4 roky a pořád nic. Jsou jako bídná veš, nejde se jich zbavit. Tak je prostě vyhoďte. Vyhodíme je z okna. Defenestrace! Defenestrace! A kdo bude platit? Teď jsem si sedl. Cože? Sakra. Přišel čas zúčtování. Hněte se na mě. My se nevzdáme. Počkejte, dáme vám, co chcete. Ženy mají přednost. Vaše časy jsou pryč, vaše nadvláda končí. A teď odsud musíme pryč, všude je tu špína. Filipe. All the leaves are falling.
passed along the way. Well, I got down on my knees, and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. Radši si skočím do Billy. Filipe! Kamarádi, to jste vy? Pozor! Co tady děláte? Oblíc! Učesat! Co ta žvejkačka? Žertovka! Pozor! Vostřihat! Ty jsi kdo? Já jsem přece Filip. Filipe? Vážení maturanti, dovolte mi, abych vás přivítal při slavnostním zahájení matury. Doufám, že jsme se tu sešli všichni. Úkol splněn, výborně. Pak nám dneska chybí. Nikdo. Tak dneska jsme všichni. I am the passenger. I stay under glass.